Přeji hezký den. Mám tu připravené video o historii okenské školy v období let 2000 až 2020. Dneska v první části se zaměříme na tu první pětiletku, na roky 2000 až 2005. To bylo období takového pokládání základního kamene, zaměření naší okenské školy, což bylo zaměření na lidové tradice, pobyt venku, sportovní aktivity a rozvoj života v obci a v regionu. Nejdříve trocha historie, protože bez historie není současnost. Česká škola je v Okenech datována k roku 1714. Tenkrát se nacházela v místech současných bytovek. V budově současné školy byla škola od roku 1880. Z některých pramenů víme, že budova školy byla vystavěná přímo jako škola, některé tvrdí, že byla původně farou. Tato škola byla německá. Česká škola v ní byla od 1. září 1945. To zde působil řídící pan učitel Josef Zvoníček, který v Oknech setrval až do roku 1954 a poté přešel na další malotřídní školu na Bezděz a vystřídala ho paní Zdeňka Havlová, která působila v okenské škole jako ředitelka a učitelka více než 30 let. Poté v okenské škole působily ještě dvě ředitelky. V roce 1998 nastoupil do okenské školy učitelský pár z důvodu toho, že tehdejší paní starostka Jarmila Gočtajnová chtěla školu zachránit před zánikem a rozhodla se postavit učitelům byt. Tento byt je v současné době už využíván jako škola. V té době byla okenská škola dvoutřídní, s velkým úbytkem dětí, hrozilý zánik a paní starostka se rozhodla tuto školu zachovat jak pro obec, tak pro ostatní obce v okolí, pro celý region. Jak vypadala výuka na škole v Okrech? Hlavními pilíři výuky byla výuka hrou, praktická výuka, výuka venku a také rozvoj a podpora lidových tradic. První tradicí na začátku kalendářního roku, který škola zavedla, byl průvod tří králů. Tříkrálový průvod v roce 2000 chodil po Oknech, přál všem lidem dostatek zdraví a štěstí do následujícího roku a možná, že si vysloužil i nějakou tu sladkost. Další lidovou tradicí, kterou škola obnovila, nebo spíše založila, byl masopust. Masopustní průvod se v Oknech konal poprvé v roce 2000 a účastnili se ho zejména děti ze školy a ze školky, které si bujarého veselí při obchůdce obcí moc užili. Myšlenkou založené nebo obnovené tradice masopustů bylo navázat na tradiční masopustní veselí. První ročníky byly zejména o radostech dětí a aktivitě lidí v Oknech. Můžeme tady na fotografii vidět koňský povoz Libora Hence, který ho každoročně zapůjčoval a vozili se na něm právě školní děti. Masopustní průvod obcházel sousedy a zahajoval ho rychtář svým projevem. Masopust byl zahajován u školy projevem rychtáře, většinu Karla Slavíka, který byl také velkým podporovatelem masopustu, a pak také vystoupením dětí. Průvod prošel celou obcí, zastavil se u některých sousedů a ukončen byl v penzionu Lipka, kde tehdy působil Ivo Rašín, velký podporovatel masopustu a života v obci. V penzionu Lipka následovala tombola, vyhlášení nejlepších masek, zábava, muzika, velká hostina, někdy také dokonce divadlo a koncert. Zábava pokračovala až dlouho do noci. Poslední masopustní obrázek je z masopustu z roku 2000 a je zde zachyceno vystoupení šermířů, kejklířů, kteří se často také účastnili právě toho masopustního průvodu.
V roce 2003 začala škola vyjíždět na zimní pobyty do Jizerských hor na Smržovku. Tyto pobyty byly nejdříve orientovány na pobyt venku, zimní turistiku a hry na sněhu, ale postupně se na nich začalo lyžovat, až nakonec už to byly ryze lyžařské výcviky. Protože okenská škola disponuje úplně malou tělocvičnou v té době, do které chodí děti se svými učiteli opravdu jenom výjimečně, tak se všichni snaží využívat toho, co nabízí prostředí právě této venkovské školy. Jedním ze sportů, který byl hodně podporován, byl hokej, a hokej se chodil hrát na zamrzlou požární nádrž v oknech. V roce 2004 získala škola nový kabát, novou fasádu, která se výrazně lišila od té staré předchozí. Kromě toho se do školy začalo vstupovat novými dubovými dveřmi, které slouží škole dodnes, a byla také vybourána stará okna. Další lidová tradice, vítání jara, probíhalo průvodem s morenou, která se buď utopila v okenském potoku, nebo se spálila na ohni na školní zahradě. V těchto letech byla budována školní zahrada a školní hřiště. Nejdříve se muselo začít oplocením pozemku, potom kácením starých stromů a bouráním ještě dřevníků a chlívků, které na školní zahradě v té době byly. A poté se začalo s výsadbou nových stromů, keřů a velké brigády se konaly na úpravu terénu hřiště. Velkou podporu měla škola u rodičů dětí a také u občanů oken, zejména u zastupitelů. Den země na naší škole probíhal tak, že se vyzvedli na obecním úřadě pytle a děti se svými učiteli chodili po obci, kde sbírali odpadky v příkopech, ale také na louce a v lese. Pašijové hry v oknech se poprvé konaly v roce 2003. Tuto tradici nezaložila škola, ale učitelé a děti se aktivně pašijových her účastnili. Děti se objevovaly zejména v rolích apoštolů, v rolích vojáků, v rolích andělů. Příběh se odehrával jednak před školou, pak také na školní zahradě, v parku, v kostele, na hřbitově a na zahradě rodiny královny. Protože měla škola obnovenou a upravenou zahradu, mohly se děti věnovat fotbalu. V té době bylo v okenské škole opravdu hodně zdatných fotbalistů i fotbalistek. A škola slavila velké úspěchy i na turnajích fotbalových, třeba na Máchově poháru v Kravařích. První školou, se kterou naše okenská škola navázala spolupráci, byla malotřídní škola ve Starých Splavech. Žáčci ze splavské školy jezdili k nám na obecní hřiště a společně jsme se utkali v atletických závodech. Tyto atletické závody probíhaly pod záštitou paní starostky Jarmily Gočtajnové a pana místostarosty Ládi Hrocha. Hokej, fotbal, lyžování, turistika a další sporty, kterým se děti věnovaly, byla cyklistika. Na kolech vyjížděly na cyklistické výlety po okolí a samozřejmě také plavání a koupání. V tehdejší době se ke koupání využívala hojně okenská požární nádrž. Žáci 5. ročníku začali tradičně vyjíždět každý květen do Prahy, aby si zde prakticky prověřili svoje vědomosti z vlastivědy. Na závěr školního roku nás čekaly turistické pobyty. Prvním turistickým pobytem nebo školou v přírodě, jak jsme tomu říkali, byl výjezd do Krkonoš v roce 2000 do Pece pod Sněžkou a ta bouda, v které jsme bydleli, se jmenovala V obřím dole. Tohoto výjezdu se účastnili všechny děti okenské školy, v té době jich bylo 24 a náramně si to užili. Kromě výstupu na Sněžku, poznávání Krkonoš, vycházky k prameni Labe
míčových her se děti také otužovaly. Školy v přírodě se staly velmi oblíbeným závěrem školního roku. V dalších letech děti vycestovaly do Jizerských hor, Lužických hor a také do Českého ráje, kde bydleli v chatě u rybníku Nebákov. Závěr školního roku s předáváním vysvědčení probíhal většinou na školní zahradě. Děti předali svým učitelům květiny, dárky a těšili se na zasloužené prázdniny. Tady se můžeme podívat na fotografie z konce školního roku. Na těch fotkách v jednotlivých letech jsou děti celé školy. Na horních fotografiích jsou naši páťáci, kteří se také pravidelně fotografovali, než na dobro opustili dveře okenské školy. V té době chodili všechny děti do 6. ročníku do školy v Doksech. Vrátíme se k tradicím. Na začátku školního roku v září nebo v říjnu se pravidelně konala drakiáda. Nejenže děti draky pouštěly, ale také si je sami vyráběly. Někdy vzlétly, jindy hůře, ale určitě z toho měly všechny děti velkou radost. Příchod čerta a Mikuláše. Někdy probíhala mikulášská nadílka přímo ve škole, jako součást mikulášských trhů nebo besídky, a jindy byla například uspořádaná mikulášská zábava v penzionu Oáza, kam také dorazil Mikuláš s čertem. Penzion Oáza v té době velmi dobře fungoval a také školu podporoval. První mikulášské trhy se konaly ve škole v roce 2002. Děti nachystali cukroví, vyrobili dárečky a rodiče přišli, nakupovali a výtěžek byl zase použit nazpátek pro děti. Občerstvení se chopily tehdejší školnice. Tady máme zrovna na snímku dlouholetou školnici okenské školy Margitu Dlouhou a dlouholetou školnici okenské školky Věru Fabiánkovou. Konec kalendářního roku je spojen s Vánoci a ve škole s vánočním koncertem. Děti se převlékly za anděly a vánoční koncert, který probíhal v kostele na Nanebevzetí Panny Marie v Oknech, byl nazván Andělské zpěvy. Koncertu se účastnili hojně rodiče dětí, lidé z oken a zpěv dětí byl doprovázen hrou na kytaru a na varhany. Po koncertě následovalo posezení u svařeného vína, cukroví a něčeho dobrého v okenské škole. Tímto také končí dnešní vyprávění o životě dětí a učitelů v oknech a možná i tak trochu o životě v obci v oknech. Těším se na příště.